Takhle to vyzerá. Všichni hrdí, nadšení, natěšení. Pavle. Letos se ty vysoký Tatry zdají nějak špičatější. A vyšší. A vyšší. Vyšší. Nějaké chytré komentáře hnedka po ránu. Já bohužel už nemám. No prostě jsme nesnídali. Za koroupění jsme utekli skoro všem. Jdeme do Červeného žlabu. Možná teda. Takový lehký nervózní vlny procházejí tělem, ale sněhu tady není moc. Ale počasí bude krásný. No jo, tak jdeme. Tak zase další snímek dál. No, jestli pak víš. No, jak se jmenuje? Satan. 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 Červený, vedle široký. Tak jsem pod Červeným žlabem. Je 7:30. Někdy je dobrý v tuhle dobu jít teprve na snídani, ale jsme nemohli dospat. A nějaký splas a tady půjdeme nahoru. Na cepínkách. Jo, natáčíme. Dobrý, tak stačí. Budeme rádi. No, tak Vanda šplhá do Červeného žlabu. Já jsem tady zakotvanej. Víme, takhle je to dolů. Tak. Jsi v televize, usmívej si. Vážím se radostně. Vážím se radostně. Labyrint světa a ráj srdce, podívej se na to. Tak tomu říkají Červený žlab, ale to nejzajímavější, co nás čeká ještě vejš. Co tomu říkáš, Pavel? No? Na práce, víš. Je to slušný padák. To jo. A ani mi není zimínka. To ne, jo. Tady je ten nejvyšší sklon, by měl být. Teď přijde nebo teď jsme? Teď, tady v té úžlabině. Přijde. Tohle ta úžlabina. Já myslím, že ještě bude. Ne, jsou dvě zatáčky. Jedna a ještě jedna. A tady myslím, je to nejvyšší. No. Nevíš, proč tady jsme? Vím, ano. Protože jsme starý ješitní děci. Cože? Tím výstupem osadíme maximálně manželky se vrátí. A ani to ne. Oni si totiž jenom myslí, že my jsme si vyjeli vyrazit. Takže Červený sedlo. Jestli mě někdo slyší, jak dýchám, tak to vypovídá za všechno.
Bej to o 100 metrů, veš, tak. Vypadáš přesně jako jak já se cítím. Ale, tohle, červený sedlo. No. Podívejte panorama. Tady se jde do Mlynické doliny. To zaberu. Do Mlynický to je jako jí snažší, ale my nemůžeme, protože máme lyže na druhé straně. Tady je směrem na baštu, velká bašta. A tady je červený žlab, tím jsme vyšli nahoru a zřejmě budeme pokračovat tady po tom hřebínku lehce k Satanovi. 300 metrů po hřebenu. Když se nasvačíme. Tak. Ty vole, Fando, tam nevylezu. Pojď. To je on, viď? To je on. Zatím to jde. Už to vylezli. Už to vylezli, jo? Jo, úplně jiný hodil asi. Asi jo, trošku rychlejší. Ale my jsme nebyli pomalí, ale... Ještě takových 100 metrů na Satana. Takže, abych to zdokumentoval, Pavel dolezá na nejvyšší jižní vrchol Satana. Já to říkám takhle hrdě, protože mám to až na potřetí pokus. A Bůh ví, že jsme na konci cesty. I když správný konec cesty končí až v údolí, jestli to kamera vidí, Satan 2421 metrů. Prostě, co hory chtějí, jak by řekl klasik. Hele. Trošku to bylo za komfortní zónu, jak se říká. Ale máme ho, můžeme se tam i podepsat. Máme nějaké zasloužili. Ne, ty si to právě zasloužíš. Tamhle vzadu jsou nízký Tatry. Tady je Mlynická dolina. Jak řekl Jára Cimrman, severní pól byl dobyt.
Tady Fanda zapisuje do vrcholové knihy. Vrcholové pivo nemáme, cesta končí až v údolí Plzeňci na Odry. Tak, to je sestup. Máme červený žlab, tamhle u toho velkého potom homolí je červený žlab. Tam se potřebujeme dostat tady přes tyhle ty hřebínky. Zajímavý. Tady ještě nafilmuju tam ty výlezy. Tohle to ještě natočím. Tohle vypadá moc krásně, hele ten hřeben. Jak je krásně vysněžený. Tamhle Štrbský, Popracký. Hele, počkej chvilku, jo. Čebiče. Kolik jsme tam byli úplně? Ve 12, viď? Ale nevím, Ve 12, no. Pěkný. Krásný čas. No, mě ta kamera nejde dopředu, ale co s tím je, ty vole, doma mi to šlo. Tak hlavně než ti jde doma všechno ostatní. Snažím se. Tak, vypínám tě. Pěkný záběry, Fando. Už se hrabu. Jo, já taky. Občas taková ta klepatura k tomu patří hodno. Messner říkal, že kdyby tam nebyla furt ta smrt v zádech někde, tak by to byla kindergarten. No, tady to asi dolů nepůjdem. Je hodně strmý. Jo. Přijdeme z vršku a během si držku.
Ještě tady ten jeden hrbol. No. To je asi nějaká ryba. Hej. Táhni. Co? Tížej dolů. No jo. Tak. Dáme do toho, Co? pak dáme do... Jasný, to je zbytečný To úplně. je tady Tady musí být nacepínek prostě. To prostě. Uvidíme, napijeme se. Červený žlab. Tak jsme si pro tento den vyrazili do Zlomiskové doliny. Pěkně jsme posnídali. Praženicu, což jsou vajíčka míchaný. A tady jsme čekali 4 hodiny. Teďka se tady nacházíme pod Zlomiskovou. Tamhle vykukuje vysoká. To si jdeme. Na pohodu. To jsme my. A jak mu to šlape po těch panácích včerejších. Stačilo 6 tatratý. Já už nevím, kolik jich bylo, ale 4.
Nikdy ani živáčka. Jenom jeden kamzík. Je tady s náma. Pěkný. A najednou vedro, viď? Už jedeme dolů. Jedeme dolů. Jo. Ale je to těžký, je to mokrý. Tak, Pavel sjíždí. Je to těžký, viď? Není to jen tak? Není to jen tak? Já se podívám tady, jak to vypadá. A lepší to bude tudy, no. Tak jo, vypínám a jdeme se sklouznout dolů. Až do Popradského. Poslední snímek. Čau. S touhletu dolinu pojedeme teďka. Až tam k těm lesům. Nevidím, ale... Hele, třetí. Víš jo? Doufám, že to je kamzik. Taky nevím. Do sluníčka. Tak je to tady. Tentokrát to máme natočený i s pivkem. No, vodnička dobrá. Takže jo. Tak. Crushed on the train, we stand by the window, sweat through the hard parts of June. We hugged it out and tucked it on purpose. Nothing else I needed to do. I was born to beg for you.
Later that year, in the back of the Warsaw, I thought you and I might be okay.